Dobrý večer, vážení diváci televize Barrando, vítejte u pravidelného čtvrtečního týdne s prezidentem. Tentokrát natáčíme v Lánech. Dobrý večer i vám, pane prezidente. Dobrý večer. Vášnivým a pravidelným čtenářem denních monitoringů tisku a mediální výstupu. Mm-hmm. Zachytil jste tu zprávu, že jsem se rozhodl založit politické hnutí List Jaromíra Soukupa? V monitoru to nebylo, ale když občas surfuju po internetu, tak ta zpráva tam byla. Vy jste se mě na můj názor ptal před týdnem po našem rozhovoru, a já vás varoval. Ano. Chcete to varování opakovat, pane Soukupe? Mě by to zajímalo takhle před kamerou. No, já především vycházím z toho, že každý, kdo chce kandidovat, ať už do eurovoleb nebo jiných voleb, musí mít výrazné organizační a finanční zázemí. Bez toho se politika dělat nedá. No a v konkurenci s těmi, kdo v těch volbách budou kandidovat, budete asi slabší partner. To asi ano. To asi ano, ale já určitě nejsem rozhodnutý, že budu kandidovat v eurovolbách nebo v jakých volbách. Ten motiv byl trošku jiný. Víte, mně přijde programy politických stran, taková jako politologická příručka už skoro. Oni na to asi mají spousty různých poradců a napíšou to opravdu velmi dobře, ale podle mého trošku nesrozumitelně. A když se s těmi politiky bavím, tak je to stále takové, to mělo by se udělat a tak dále. A máme to v programu, až na to, že se většinou nic neudělá, protože je spousta důvodů, proč to nejde, proč jsou dlouhé lhůty a tak dále. A tak jsem to velmi jednoduše vzal jako list priorit, které je potřeba prosadit, udělat. A upřímně řečeno, jestli budu kandidovat ve volbách nebo ne, to nevím. Ale zase si říkám, pane prezidente, já pracuji skoro 30 let v reklamě. A ono se o lidech z reklamy říká, hlavně neříkejte mamince, že pracuji v reklamě. Ona si myslí, že mám pořádnou práci, že hrají na piano v bordelu. Tak si říkám, že to v té politice nebude horší. Pane prezidente, pojďme k aktualitám. Já mám samozřejmě na vás dotaz týkající se ještě kauzy Huawei. Myslím, že příští týden plánujete schůzku s Andrejem Babišem, s premiérem České republiky. Vrátíte se k té kauze? Asi ano. Já oceňuji, že pan premiér v poslední době konstatoval, že Navrátilův úřad pro kybernetickou bezpečnost vlastně oklamal vládu tím, že své varování předal bez konzultace s vládou. A co je ještě důležitější, pan premiér sám konstatoval, že pan Navrátil pro své tvrzení neměl žádné důkazy. V tom se tedy naprosto shodujeme. Ale vrátím se k tomu proto, protože bohužel ta aféra pokračuje, tak jednak čínská strana v rámci recipročních opatření zrušila plánovanou schůzku ministerstev zahraničních věcí a co je horšího, odložila bez udání termínu takzvanou mezivládní komisi pro ekonomickou spolupráci. A já jsem se snažil, aby v čele této komise byla čínská vicepremiérka, která tady byla a akceptovala to, a aby v české komisi v čele stál Brabec, Richard Brabec, jako místopředseda vlády. No a bohužel to se také odsouvá do nenávratna, doufejme, že ne, do nenávratna. A to už znamená, že kromě těch tří firm, které jsem vám jmenoval, se to týká minimálně 70 firm, jejichž představitelé teď byli se mnou v Šanghaji, a kde se konalo česko-čínské fórum. No, čili, abych něco dělal a ne jenom kritizoval, tak předpokládám, že se v Číně v dubnu pokusím tu situaci poněkud sklidnit, to za prvé. A za druhé chci se sejít s šéfem Huawei
abych si vyjasnil, o co jde, protože podle mého názoru jde o normální bitvu počítačových firm a ten termín o bezpečnosti je používán nebo zneužíván jako součást této obchodní války. Já jsem vám citoval toho německého ředitele, který sám prohlásil, že žádné důkazy předloženy nebyly. Totéž říká premiér Babiš. No tak o čem se máme bavit? No, ono to tak vypadá, že jak se jde o obchodní bitvu, o možnost budování té infrastruktury související s novou výstavbou mobilních sítí. Ono to tak opravdu vypadá. Na druhou stranu platí samozřejmě to, že pokud by tam skutečně bezpečnostní rizika byly, tak české firmy to strpět musí, ten postup českého státu. Problém je, že ty důkazy prostě nejsou a podle všeho vypadá, že asi ani nebudou, protože pokud by byly, tak snad už nějaké důkazy by byly na stole. No. Víte, u toho Národního úřadu pro kybernetickou informační bezpečnost tam zaujala ještě jedna věc. Ministerstvo zahraničních věcí si nechalo zpracovávat analýzu bezpečnostních rizik svých systémů. Oni je zpracovali, popsali ty rizika, ale ministerstvo zahraničních věcí z nějakého důvodu tu zprávu dalo na web, což je takový jako návod možná pro ty hackery, ale ten Národní úřad mlčí. Ten se k tomu vůbec nevyjádřil. Nemělo by to být tohle přesně případ, kdy má zasáhnout? Já si myslím, že některé věci by opravdu neměly být na webu. Ale víte, že jsem několikrát vyslovil vážné pochybnosti o kompetenci tohoto úřadu a to, co říkáte, jenom dokazuje, že ten úřad kompetentní není. No tam byla ještě jedna věc. Já jsem si včera četl jejich webové stránky toho úřadu a tam je napsáno, že ta informace, která na webu a na sociálních sítích několik měsíců běhá, že jsou k dispozici a dají se levně koupit e-mailové adresy a hesla různých státních úředníků a tak dále. Oni tam říkají, že jde o fake news a současně ve stejném dokumentu vyzývají úředníky a státní činitele, aby si změnili svá hesla. No tak to je Murphyho zákon. Já nevím, já tohle pokládám za trochu šílené, protože i tehdy, jestliže se k vám dostane informace o tom, kdy jste se narodil nebo kde bydlíte, no tak co se stane pro Boha? Pane prezidente, nemohu se, když jsme u té Číny, nakousli jsme Čínu, nemohu se samozřejmě zeptat na postup magistrátu hlavního města Prahy, který chce přehodnotit jaksi smlouvu mezi hlavním městem Prahou a Čínskou lidovou republikou s ohledem na to, že se jim nelíbí politika jedné Číny. To je ten hlavní důvod. A tak se říká vedlejší. No a když stejně panda nebude, tak je ta smlouva zbytečná. Ale ta politika jedné Číny. No, já jsem rád, že i pan ministr zahraničí Petříček se od toho distancoval, protože všechny české vlády, ať levicové nebo pravicové, vždy zastávali politiku jedné Číny. A mimochodem drtivá většina zemí světa tuto politiku zastává rovněž, včetně Spojených států. Takže jinými slovy je to trochu naivní, trochu amatérské a trochu hloupé. Mojné Spojené státy tu politiku jedné Číny zastávají od roku 1979, no, kdy byl prezidentem Jimmy Carter. To ještě piráti nebyli na světě. Pane prezidente, jaksi mediální vlny rozbouřilo také vaše rozhodnutí nejmenovat profesora Ošťádala a profesora Fajta. A zase jsme slyšeli tedy rektora Karlovy univerzity, že možná se obrátí na soud, aby vaše rozhodnutí zvrátil. Smíříte se s jiným koncem, než to, že jmenování nebudou a tečka? Podívejte se, myslím si, že pro každé rozhodnutí je poctivé uvést důvody. Já nebudu argumentovat tím, že prezident republiky jmenuje velvyslance, jmenuje soudce,
jmenuje ještě řadu dalších funkcí nebo profesí a občas se stane, že někoho nejmenuje a nikdo proti tomu neprotestuje. Proč by zrovna profesoři měli mít extra busty? Já místo toho budu uvádět konkrétní argumenty a rozhodl jsem, že je dokonce vyvěsíme na náš web, aby všichni měli možnost se s podrobnou argumentací seznámit. Já jsem tu argumentaci v případě docenta Fajta zaslal i ministru školství Plagovi. Takže to byl ten sponzorský příspěvek, kterému právě dala banka. Že ne, tam byly odborné záležitosti, které se týkaly docenta Fajta. A ponechám tedy na čtenářích a na tom webu, aby se s tím dopisem ministra školství seznámili. To, co říkáte vy, ano, to je druhý důvod, protože jestliže si docent Fajt řekl o sponzorský dar komerční bance ve výši 1 000 000 korun, což ostatně přiznal, tak to pokládám za neetické jednání. Co se týče docenta Ošťádala, víte, že nejsem žádný sekyrník, ale docent Ošťádal, a on to opět přiznal, nebyl agent STB. On byl to, čemu se říká superagent, neboli rezident. Někdy se také říká držitel propůjčeného bytu. A to už byl nejvyšší stupeň spolupráce s STB a já si nejsem jist, zda člověk s touto minulostí by měl být vysokoškolským profesorem. Ale tady se samozřejmě, ano, říkáte o různých stupních spolupráce s tou státní bezpečností, ale na druhou stranu není to trochu dvojí metr, protože Andrej Babiš, který podle rozhodnutí slovenského soudu, nebo který potvrdil to rozhodnutí slovenského úřadu, byl spolupracovníkem státní bezpečnosti, ano, ne v takovém rozsahu a ne v takové úrovni blízkosti jako pan docent Ošťádal, ale přesto. A u Andreje Babiše vám to... Vy jste si sám odpověděl, protože něco jiného je agent a něco jiného je superagent. Všechno je relativní a tady už to podle mého názoru překročilo míru. A jako dvojí metr to nevidíte? Ne, dvojí metr to není. Někdo je v krajském přeboru a někdo je v lize. A k těm, kdo jsou v lize, musíme přistupovat jinak, než těm, kdo jsou v krajském přeboru. Když jsme u Andreje Babiše, teď Evropská komise zahájila ten avizovaný audit, zejména na ZIFu, tom státním zemědělském intervenčním fondu, aby prověřila, jestli ty dotace poskytnuté firmě Agrofert byly v souladu s evropskými pravidly a nebyly. Oni snad to šetření chtějí ukončit v rámci dnů, to znamená tento nebo příští týden. Nicméně výsledky budeme vidět v řádu měsíců. Nechci to předjímat, ale myslíte si, že na naší situaci, vnitropolitické situaci a zejména postavení premiéra Andreje Babiše, ať už ty výsledky budou jakékoliv, mohou něco změnit? Tak zaprvé auditů není nikdy dost a já auditu vítám, protože mnohdy odhalí nejrůznější nedostatky. A samozřejmě, že pokud budou odhaleny takové nedostatky, tak by za tím auditem měla následovat nějaká represivní opatření, to znamená pokuty, odejmutí dotací a čert ví, co všechno ještě. No nicméně sám říkáte, že v řadu měsíců uvidíme, jestli audit Evropské unie takové nedostatky odhalil a pak na to teprve reagujeme. Já teď si tady možná trošku rýpnu, s tím souvisí ta kauza Čapí hnízdo. Ono to teď je tak, že Česká republika potvrdila, že nepožádala Evropskou komisi o refundaci výdajů na tu dotaci a vyzvala firmu Agrofert, aby tu dotaci vrátila, nebo tu firmu, která provozuje Čapí hnízdo. A ta ji skutečně vrátila. Takže to je z tohoto pohledu pozitivní krok. Česká republika opravdu nepřišla o žádné peníze. Ano. A ten druhý pohled může být, nepřiznal se Agrofert nebo ta farma Čapí hnízdo, že to nebylo úplně v pořádku? Nevím, já si myslím, že možná chtěl sklidnit situaci a to ještě není přiznání viny.
Pane prezidente, další věc, která vyvolává diskuze, je váš kancléř. Váš kancléř Mynář, který jaksi vyvolal diskuze tím, že se sešel s několika soudci. Nejsou tam žádné důkazy o tom, že by soudce nějak ovlivňoval. Teď vadí několika soudcům, myslím, že pan doktor Šťovíček, potom Šimíček, promiňte, Šťovíček je advokát, Šimíček. Teď jsem zachytil vyjádření soudce Baxy, který proti tomu se ohradil, že vadí ten samotný fakt té schůzky. Bez toho, aniž by bylo obviněn mi kancléř z něčeho, no, co... Takže na to mohu reagovat velmi stručně. Kancléř při kontaktu se soudci jedná z mého pověření, tedy jménem prezidenta republiky. A řeknu vám naprosto konkrétní příklad, a mohl bych vyjmenovat i další. To jest, na Ústavním soudu už 2 roky leží ústavní stížnost prezidenta republiky ve věci takzvaného Lex Babiš. No a kancléř se má teď setkat se soudcem Filipem, který má tuto kauzu na starosti, a tady moji ústavní stížnost, aby se ho zdvořile zeptal, proč to tam leží celé 2 roky. To je všechno. Pokud jde o pana Baxu, možná, že je trochu zatrpklý, což v tom rozhovoru ostatně říká, že jsem nevyhověl jeho žádosti a jmenoval pana Mazance předsedou Nejvyššího správního soudu. Nicméně ano, v tomto případě dokonce ty kontakty byly z mé strany, nikoli zprostředkované kancléřem. A zase vám uvedu jeden příklad, kdy jsem říkal, pane předsedo, u Přelouče je zdymadlo. Aby se to zdymadlo dokončilo a tím se splavnilo Labe do Pardubic, tak je zapotřebí souhlasu Nejvyššího správního soudu. Vy jste ten souhlas nedali se zdůvodněním, že v tom místě je kolonie modrásků, tedy motýlů. Nechal jsem si ověřit, že totožná, ale 10násobně větší kolonie je 2 kilometry odtamtud. Proč tady brzdíte významnou dopravní investici? Proč jste přijali toto rozhodnutí? Pan Baxa mě také občas doporučoval, koho mám a koho nemám navrhnout. No a proč já bych nemohl doporučovat panu Baxovi ve věci Nejvyššího správního soudu? A uvedl jsem vám konkrétní příklad, který je naprosto nevinný. Samozřejmě, že doporučení není ovlivnění, doporučení je vyjádření názoru. No tak víte, u jaksi profesí, které pro svoji práci vyžadují určitou nezávislost, spíše nezávislost ve své hlavě a určitou odvahu, je taková přecitlivělost poměrně častá. Já si pamatuji před lety novináři, tedy píšící novináři, byl velký prohřešek, pokud se vůbec setkali s politikem výjima oficiálního rozhovoru. Dnes už se to bere jako celkem normální a mimo jiné sociální sítě v tom udělali velký pokrok, protože tam kontakty novinářů s politiky jsou běžná věc, a s tím, co před 10 lety by byly jaksi velmi pohoršující. Pamatuji si na kauzu Andreje Babiše před lety, kdy se sešel v kavárně s předsedou Úřadu pro hospodářskou soutěž, tehdy panem Pecinou, a byla z toho velká kauza na titulních stranách novin, že ta samotná schůzka je špatně. Teď můžeme vlastně něco podobného vidět u schůzek kancléře, prezidenta republiky a soudců. Ale přesto soudci, opravdu si myslíte, že to nemůže brát jako nátlak soudce? Nebo má tedy prokázat určitou odvahu? No, protože zase představat o tom, že soudce se s nikým nestýká a žije ve své bublině sám. Ano, teď jste právě řekl to, co jsem chtěl říct i já. Buď budou soudci v jakési skleněné klici, nebo chcete-li věži, a budou izolováni od kontaktu s ostatními lidmi.
To ovšem zhorší kvalitu jejich práce, protože samozřejmě řadu informací vůbec nebudou znát, nebo je budou znát zkresleně. Takže já bych spíše řekl, že jsem odpůrcem toho, aby tyto schůzky probíhaly tajně. Jestliže se skrývají lidé, kteří se scházejí, je na tom něco špatného. Já jsem se s panem Baxou zpravidla na Hradě setkával naprosto veřejně a neměl jsem důvod to tajit. Tak já nebudu jaksi zakrývat, že mě osobně, byť vzděláním právníkovi, samotná schůzka kancléře prezidenta republiky se soudcem, upřímně řečeno, nepřijde nic skandálního. Samozřejmě, No, pane prezidente, vy jste se včera sešel s předsedou sněmovny a předsedou senátu na obědě. Ale já jsem tedy o obsahu té schůzky toho příliš nenašel. Vyjma toho, že předseda sněmovny Vondráček, vzhledem k tomu, že vy i pan Kubera jste známí vášniví kuřáci, řekl, že si připadal jako moravské uzené. Ale o čem jste hovořili teď vážněji? No, hovořili jsme především o přípravě schůzky nejvyšších ústavních činitelů k zahraniční politice, která se bude konat koncem tohoto měsíce. No a tak opět vidíte, že neprozrazují žádné tajnosti a všiml jsem si s pobavením, že jediný mediální výstup z toho bylo, co jsme jedli a kdo kouřil a kdo nekouřil. Pane prezidente, teď takový spotřebitelský dotaz. Od 1. února, což už je za pár dnů, dochází ke snížení daňové sazby u celé řady věcí, u dopravy, u jízdného, u jídla v restauracích, úklidu, pečovatelských služeb, vodného, prodeje květin nebo dokonce točeného piva z 15% na 10%. Je to poměrně velký seznam, dlouhý seznam služeb a zboží. Myslíte si, že dojde ke zlevnění tohoto zboží pro lidi nebo ne? Já jsem už několikrát říkal, že mám sám negativní zkušenost, když jsem snížil DPH jako premiér na veřejné stravování, tak jsem doufal, že alespoň gulášová polévka v restauraci bude o něco levnější. Ne, byla stejně drahá jako předtím a to snížení daně se promítlo do ziskové marže těch provozovatelů. Mám silné obavy, že tomu tak bude i teď. Objektivně, jak si provozovatelům se sníží náklady o 5%, což není moc, ale není to rozhodně málo. No. A vypadá to, a vy můj názor potvrzujete, že ke zlevnění pro lidi nedojde, ale ty marže, jaksi zisky těch provozovatelů budou prostě o kousek větší. No, tak uvidíme. Co mě ještě zaujalo, pane prezidento, v aktuálních zprávách, je taková poměrně tvrdá přestřelka mezi knězem Tomášem Halíkem a kardinálem Dukou. Tomáš Halík se tradičně vyjadřuje k všem možným tématům, včetně politických, a vystupuje mnohdy jako v uvozovkách možná církevní politický aktivista. Kardinálovo názory kardinála Duky jsou poměrně známé. Já bych se vás chtěl zeptat obecně na názor na politickou angažovanost představitelů církve. Pokud chcete hovořit o konkrétních osobách, samozřejmě to uvítám. Budu hovořit o konkrétních osobách. A začnu nikoli Tomášem Halíkem, ale Martinem C. Putnou, kterému jsem kdysi v návalu dobrosrdečnosti dal profesorský titul a dodnes toho lituji. Martin C. Putna nedávno prohlásil, měl jsem to opět v monitoru, že za prvé by se měly odebrat licence jednak televizi Prima, ale také televizi Barrandov. Je to demokrat každým coulem. Neskákejte mi do řeči, prosím. A za druhé, že profesor Pidha by měl jít do vězení. No tak jsem si říkal, Martince Putna je typický bolševik, protože bolševickou zásadou bylo zakázat a zavřít. A teď můžete mluvit.
No, já jsem chtěl jenom reagovat, tak vy mi jak si ty výtky neopomenete říct, já jsem chtěl jenom reagovat na jméno televize Barrandov a to vyjádření toho pana Putiny jsem samozřejmě viděl, já ho neznám, ani upřímně řečeno nevím, co ho k tomu vedlo. On snad natočil nějaký dlouhý video rozhovor na mobilní telefon, na tohle jsem neměl často po jak si se na to koukat a ztrácet tím čas, ale vyjádřil názor, že televizi Barrandov a televizi Prima by měla být odebrána licence, protože pak už bude demokratická společnost a budeme mít svobodu slova, když těm dvou bude odebrána licence. No, vzhledem k tomu, že ho nemáte rád, tak předpokládám, že ta licence mě má být odebrána kvůli tomu, že spolu často hovoříme. Proč má být odebrána televizi Prima, to teda nevím. No, ale budiš. A ten Tomáš Halík. No, tak jak jsem si prostudoval ten spor, no tak tam vlastně o žádný spor nejde. Arcibiskup pražský a primas český má podle církevního kánonu udělit napomenutí každému knězi. Nehledě na to, že mám dojem, že to napomenutí schválila i biskupská konference, ale i kdyby ne, právo kardinála zde nesporně existuje. No a pokud jako Tomáš Halík s tím nesouhlasí a bouří se proti tomu, tak vlastně jedná proti církevnímu kánonu. No, tak já předpokládám, že jste zaregistroval slova Tomáše Halíka, který řekl, že o vás, že jste škůdce Česka a nikdy jste se neměl stát prezidentem. Děláte si z toho něco? No nejenom to, on mě také jednou poslal do pekla. Pane Soukupe, no tak pokud je v pekle teplo a dobré jídlo, tak já bych se snad ani nebránil. No já se ptám na to spíše, jestli církev a její představitelé by neměli spíše směřovat k nějakému usměřování třeba z nepřátelných táborů politických nebo kulturních a podobně, než jak si přilévat ale, pane Soukupe, oleje do ohně, pekelného oleje. Církev vedle jaksi lidí hodných úcty měla ve svém středu také Koniáše, pátera Koniáše, že? No a podle mého názoru Tomáš Halík je takový soudobý páter Koniáš České církve. Tak tohle vyjádření určitě zarezonuje médii. Mě tedy těší, že těch šrapnelů dáváte čím dál více, alespoň se o nás a o našem rozhovoru hovoří, což je určitě dobře. Pane prezidente, já bych se ještě chtěl vrátit k té kauze BIS, k té bezpečnostní informační službě, respektive té jejich zprávě, kterou jsme už několikrát diskutovali, ale nechci už se vracet k věcem, které jsme říkali a komentovali, čínské agenty, ruské agenty a tak dále. Já bych se chtěl zeptat na to školství. Bezpečnostní informační služba tam říká, že jaksi kdo ovládá minulost, ovládá taky současnost a budoucnost, cituje George Orwella a říká, že koncept výuky, zejména historie, je sovětský, vychází ze sovětského vzoru a tak dále. No, moje první otázka je, jak se vám to líbí? A za druhé, co říkáte schůzce ministra školství, snad s ředitelem nebo vysokými představiteli bezpečnostní informační služby, ze které ten výstup byl takový, že ministerstvo školství zváží svůj postup a nevylučuje svoje chyby a tak dále. No, no tak za prvé, já považuji za hrubou chybu ministra školství, pana Plagy, že si nechá mluvit do toho, jak má vypadat výuka historie. Nechť o té výuce diskutují historici, pedagogové, to je všechno v pořádku, ale nevím, proč by se do této diskuze měla vměšovat i tajná služba. To ani státní bezpečnost neměla takovou drzost, aby radila, jak se má učit dějepis. No a všiml jsem si opět z monitoru, že došlo k tomu, že vlastně ta bezpečnostní informační služba nás nabádá, abychom téměř zapomněli na české národní obrození, což je přesně krásná kapitola v našich dějinách. No a
To už bych mohl rozvíjet dál, ale teď jsem se trošku zamyslel, co jsem chtěl ještě říci a naštěstí jsem si vzpomněl. Vzpomněl jsem si na to, že i ti, kdo byli původně nakloněni BIS, tak teď právě díky tomuto výpadu ke školství označují BIS za brouka pytlíka, což je mimochodem synonymum čučkaře. Já tedy přesně, já jsem totiž slovo čučkař předtím, než jste ho použil, nikdy neslyšel, tak teď mi říkáte, že je to synonymum brouka pytlíka, ale je pravda, že tedy ten aktivismus té bezpečnostní informační služby nebo snaha ovlivňovat politické uvažování a dění je zcela zřetelný. U tohoto školské problematiky já si nebudu hrát na to, že bych byl expertem, co všechno školské vzdělávací programy jednotlivých škol obsahují a jaké jsou metodické pokyny ministerstva školství a jeho odboru. Třeba středních škol nebo regionálního školství. To opravdu nechci. Ale ten samotný fakt, že se ministr školství jde zodpovídat šéfovi tajné služby z toho, jaké metodické pokyny školám a jejich ředitelům jsou, mně přijde kosmický. A ta otázka... Kosmický nebo komický? Kosmický i komický. Kosmický jako z jiného světa, ale je to zejména, ale je to také samozřejmě komické, i když smutné. Ale moje otázka zní, jak je možné, že ten fakt, že se ministr školství české vlády jde zodpovídat řediteli tajné služby, nevadí ostatním politikům, nevadí i novinářům, České televizi a podobně. Budete se divit, ale novinářům ku podivu alespoň některým začal vadit. Je to dobře. No a minimálně jednomu politikovi, to jest prezidentu republiky, tato schůzka nesporně vadí, protože ministr školství má odrážet vnější útoky na svůj rezort, zejména jsou-li to útoky naprosto nekvalifikované. Už jsem vám říkal před týdnem, kdybychom tento proces nezastavili, tajná služba nám bude za chvíli radit v zemědělství, v dopravě, v průmyslu, a tak dále. Vypadá to. A tedy takový ti lepšo lidé, abych použil náš oblíbený termín, který teď vás proslavil. Lepšo lidé z topky. Já teď upozorňuji na Karla Schwarzenberga, který se nechal slyšet, a teď ho budu citovat. Je správné, že tajná služba upozorňuje na nebezpečí. Nové osnovy by ovšem mělo vypracovat s mladými historiky ministerstvo školství. Nutné to je. Pamatuji, že v Rakousku se ve výuce dějepisu drželo hnědé myšlení ještě 25 let po válce. U nás je to teď podobné. Přinejmenším já jsem se rád, že pan Schwarzenberg není ministrem, když tedy čtu to jeho vyjádření. Že se u nás tedy podobně jako v Rakousku stále drží hnědé myšlení. On asi myslí rudé myšlení. Rudé myšlení, ale dovolte mi, i když to většinou nedělám, z jisté zdvořilosti a z jistého soucitu na pana Schwarzenberga nereagovat. Pane prezidente, to, co teď chýbe médii, a teď se trošku chci dotknout zahraničně politické činnosti nebo situace, to, co teď hýbe médii a veřejností v celé Evropě, je Brexit, odchod Velké Británie z Evropské unie. Britská vláda neuspěla se svým návrhem smlouvy o Brexitu, který byl vyjednán s Evropskou komisí. Britský parlament to zamítl. Na druhou stranu, včera britská vláda uspěla v hlasování o vyslovení nedůvěry vládě, to znamená, zůstává ve svých funkcích. Tak a jak tu situaci teď hodnotíte? No, já bych ještě doplnil, že britský parlament zkrátil termín pro britskou vládu, kdy má předložit nový návrh postupu, z 21 dnů na 3 dny, což je trochu nezvyklé, že? No a tak za 3 dny se zřejmě dovíme, co britská vláda dále navrhuje. Můj názor je, že plně podporuji vládní návrh zákona o bilaterálních vztazích s Velkou Británií. Když jsem byl kdysi v Londýně u královny, tak jsem se potom asi na hodinu sešel s tehdejším ministrem zahraničí Borisem Johnsonem a probírali jsme právě otázku ochrany
našich pracovníků a studentů ve Velké Británii. No, Boris Johnson mě tehdy ujistil plným pochopením pro tento problém. A když se mě někdo zeptal, co je to národní zájem, o kterém tak často mluvíme, no tak kromě podpory exportérů, které jsme probírali před týdnem, ochrana asi tak řádově 100 000 našich občanů ve Velké Británii je bez pochyby národní zájem. Mimo jiné, pane prezidente, kolik tam těch Čechů tedy žije v Británii? Protože česká ambasáda říká zhruba 100 000. Já jsem se koukal, britský statistický úřad uvádí pouze něco přes 40 000. Jak velký ten problém je? Tak věřme té ambasádě. Já neznám technické detaily, evidence lidí, ale ambasáda by to měla vědět. Pane prezidente, mediální mainstream jak si upozorňuje na katastrofu, pokud půjde o takzvaný ten tvrdý Brexit, to znamená bez té smlouvy a bez dojednaných podrobností. Já vždycky, když mediální mainstream říká, že bude nějaká katastrofa, tak jsem trochu podezřívavý. Myslíte si, že opravdu, pokud se to stane, a teď je možné, že se to stane, že Velká Británie odejde z Evropské unie, aniž by byly přesně vyjednány všechny ty podmínky, že nás opravdu čeká ekonomická katastrofa a že banky budou mít obrovské problémy a podobně? Já bych jenom upozornil, že potom hlasování ne o vládě a o té smlouvě, britská libra naopak posílila. Toho je dobré si všimnout. Takže nemyslím si, že to bude katastrofa, i když určité nepříjemnosti tam asi budou. Víte, dost dobře nechápu, proč panu Barnierovi v Evropském parlamentu tleskali, když vyjednal smlouvu, která nakonec skončila na smetišti. Já se k tomu nechci nijak podrobně vyjadřovat, protože je to věc Evropské unie a Velké Británie. To sakroegoismo z naší strany, ten národní zájem, spočívá právě v tom bilaterálním zákonu, o kterém jsme mluvili. Ale divím se, proč neexistuje takový modus, který už dlouhá a dlouhá léta vůči Evropské unii aplikuje Švýcarsko. Všechno funguje. Proč Británie by neměla mít podobný status, jako má dnes Švýcarsko? No tak, já osobně zastávám váš názor, že důležité jsou bilaterální vztahy a pokud se nepodařilo vyjednat tu smlouvu, no tak je to samozřejmě většinou odpovědnost dvou stran a upřímně řečeno nezdílím tu katastrofickou vizi, že je to pro Británii nejhorší krok v dějinách a tak dále, protože mimo jiné finančníci zareagovali tak, že britská libra posiluje. To o něčem opravdu svědčí. Ale když jsem se díval, jak to tam probíhalo, ta britská premiérka Theresa Mayová vůči poslancům vystupovala poměrně tvrdě, až možná bych řekl panovačně, odmítala s nima jednat o jednotlivých podrobnostech té smlouvy a tak dále. Byla tam spousta různých tvrdých vyjádření. A já nevím, jestli jsem to v těch webových zpráv v angličtině pochopil přesně. Nemohla to být jenom takový truc, jako vendeta vůči Therese Mayovi. A pokud přijde s nějakým přijatelnějším návrhem a bude se chovat vlídněji, že to nakonec projde? Podívejte se, ty fámy kolují. Jednou z fám bylo, že Evropská unie se chce pomstit Británii za výsledky referenda, tady za Brexit. Já bych emoce do politiky příliš netahal z jedné i z druhé strany. Pravda je, že Tereza Mayová v této věci nevystupuje příliš přesvědčivě a člověk si maně vzpomene na Margaret Thatcherovou a její pověstnou kabelku, kterou mlátilo tak dlouho do stolu, až dostala požadovaný rabat, tedy slevu z příspěvku Británie do evropského rozpočtu. No, to byla známá historka. No, ona s tím souvisí totiž jedna věc. Včera třeba, nebo myslím tento týden, pondělí, vydalo České letiště zprávu o výsledcích za minulý rok a ty počty cestujících stále stoupají, takže letiště se daří. A mě překvapila jedna věc, že oni uvádí, že nejvíce cestujících
pražského ruzinského letiště cestovalo právě do Velké Británie, což tedy svědčí o zájmu lidí, ať už o ekonomické kontakty, o cestování, turistiku, anebo samozřejmě třeba o studium. Myslíte si, že konkrétně české studenty, to znamená přístup na britské vysoké školy, to může nějak ohrozit, stížit přístup? Mimo jiné, vaše dcera studuje nebo studovala v Británii. To jsem chtěl právě říci, že jsem chtěl ohlásit konflikt zájmu, ale samozřejmě, že nejde jenom a zdaleka jenom o moji dceru. Podívejte se, chci věřit tomu, že tito lidé nebudou ohroženi, ale musíme pro to něco dělat. Dopad na českou ekonomiku. Hovoří se o negativním dopadu třeba na automobilový průmysl a těch navazujících odvětví, tedy gumárenský a tak dále, že bude citelný. Já jsem skeptik, přiznávám. Mírný skeptik těch katastrofických dopadů, ale přesto můžu se mýlit a chtěl bych slyšet váš názor. Britský příspěvek do již citovaného evropského rozpočtu je asi 15%, když nebude, je zcela logické, že tím klesne i příspěvek pro Českou republiku z evropských fondů. No, jinak zaregistroval jsem, že třeba Jaguar půjde na Slovensko jako automobilka, tak uvidíme, jak to dopadne, že se některé finanční ústavy z Británie přesunou třeba do Frankfurtu. Ale to všechno jsou zatím ne zcela doložené zprávy. Tady bych vyčkal a nedramatizoval bych zbytečně. Nechápu, já to nechci příliš rozvíjet, tu vaše konstatování, že není potřeba to dramatizovat, s tím naprosto souhlasím. Já jsem spíše směřoval ke clům. Protože pokud bude ten tvrdý Brexit a nebude tedy vyjednána celní dohoda, no tak to spadne podle tedy režimu té mezinárodní obchodní organizace do standardního režimu a třeba na automobily by byly, anebo na díly automobilů uvaleny až 10% cla, pokud hovoříme samozřejmě na obě dvě strany, ale pro nás by to asi bylo citelnější, protože britských automobilů se tady příliš mnoho neprodává. Víte, že jsem zásadní odpůrce celních válek, a vždycky při diskuzích se svými partnery říkám, přečtěte si laskavě učebnici ekonomie pro první ročník, kde se popisuje, jak škodlivý je protekcionismus. No a co jiného je celní válka, než právě projev protekcionismu. Pane prezidente, já mám úplně poslední, možná dvě otázky a možná jednu podle toho, jak budete odpovídat, a ty se týkají predikce hospodářského vývoje. Já jsem na to upozorňoval, že německá prognózy vývoje v Německu nejsou tak optimistické, jak by se zdálo. Poslední prognózy hovoří pro letošní rok pouze s růstem o 1,5%, což je tedy za posledních 5 let nejnižší růst. To znamená, že německá ekonomika zpomaluje. Naše návaznost české ekonomiky na německou je dobře známa. Mimo jiné, neúplně optimistické zprávy přichází i z českých dat, statistických dat. 2,4, ano. Jak hodně budeme zpomalovat? A půjde... Tak já jsem vám na to odpověděl před týdnem. Ano. To jste možná zapomněl, pane Soukupe. Ne. Takže opakuji, odhaduji ten růst na 2%. To za prvé. Za druhé, nejde o to, že by Německo zpomalovalo. Německo už je dokonce v recesi, protože 2 kvartály za sebou klesá hrubý domácí produkt. Mimochodem, když jsou 3 kvartály za sebou, už se mluví o krizi. Ano. No a protože jsme navázáni zcela pochopitelně na německou ekonomiku, no tak je dobré více diverzifikovat náš export. A to nejsou jenom 3 země, o kterých se často v souvislosti se mnou mluví. To je Rusko, Čína a Izrael.